TV. Tak dneska nám přišel balík a jak už jsme vám říkali v minulém videu, kde Zuzanka dostala elektrokoloběžku Ninebot, tak táta teda objednal pro sebe, ale já si ji taky někdy budu půjčovat. Tak jsme si řekli, že si teda vybereme koloběžku. Já jsem teda musím říct, že jsem dlouho vybíral a nakonec jsem teda vybral taky od Segway, taky Ninebot, G30 Max. Vybral jsem ji kvůli tomu, že má vlastně 265 km. Většina těch koloběžek, které jsou jako koloběžky, které se dají dát do auta, tak nemají takovýhle dojezd. Mně nešlo ani o maximální rychlost, to je tady 25 km za hodinu, ale hlavně mě teda zajímal ten dojezd a další důležitá věc je, že je voděodolná. Důležitý, že ta baterka nebo ta nabíječka, která k tomu je taky vlastně zabudovaná přímo v té koloběžce. Ona je taková i vylepšená pro ty dětský samozřejmě, no, ne? Jasný. Ona jde propojit s telefonem. Jde propojit s telefonem, dá se i odblokovat. Jsem napnutý, protože se chci projet. No, ty už se chceš podívat jako oknem, jak vypadá, no? Tak, máme tady samozřejmě manuál, máme tady montovací klíč, to budeme všechno. My jsme koukali i na nějaký videa, ještě jako kde byly recenze. A my jsme prostě fakt nakonec vybrali zase tu Segway, protože oni jsou prostě nejlepší. No? Jako tam i v nějakém videu to bylo snad jako nějaká recenze z Ameriky nebo z Anglie. Z Ameriky. V Ameriky, no. A tam prostě říkali, že ty koloběžky jsou prostě fakt nejlepší na světě tady ty. Jo? Takže... A tím, jak my jsme fakt byli nadšený z ty dětský koloběžky, tak jsme prostě neměli jinou volbu, no. A vypadá pěkně taky. Takže my ji sestavíme a ukážeme vám, jak bude vypadat, no. Další věc teda, která je dobrá, a kvůli čemu jsme ji taky vzali, tak je to, že ona má nepropíchnutelný pláště. Ty pláště jsou normálně nafouknutý a v nich je nějaká speciální směs. A ta koloběžka se vlastně nedá píchnout. Uvádí tam, že to je teda mnohem větší než ta dětská. No, je velká. Ona je teda jako dost teda taky dražší, ale my jsme na ní dostali ještě slevu, takže to, za to děkujem. A byla nám doporučená tady ta, že jo? Jako oni mají ještě jednu. Má ještě jednu, to je ta G30 Max nebo G30 LE. Ona jako to, proto jsem byla já, protože ta je taková elegantnější. Je elegantnější, je trošku menší. Takže ale... spíš pro ženský možná. Je pro ženský, ale nemá takový dojezd. Aha. Ta má dojezd 40 km maximálně. Jo, a mě by to stačilo, jak 40 km. Ona má právě tady jako ten display, takhle teda display, ty jsi to zapnul, ale asi není nabitá, ne? Je na půlku nabitá. A co to je to eco? Eco, že teď jdeme na eco mod, že teď jede snad 15 km za hodinu nejvíc. Jasný. A pak tam jsou ještě teda další módy, no to ty si už prozkoumáš v tom návodu. Tady vidí světlo. No tak protože tady s tou už se může na silnici, že jo, s tou dětskou se na silnici nesmí, logicky. Takže tady ta už je jako na silnici a táta plánuje, že s ní vyjede někam nahoře. Zdravej. Takže táta to vyzkouší a my se prostě... Tak já už mám sestaveno, takže sestavení z krabice mi trvalo asi tak 3 minuty. Jak mi to týpá teda? No, to my ještě zjistíme, ale hlavně teda doufáme, že bude hezký počasí co nejdřív a že pojedeme na nějaký výlet. Tak my dneska nám přijede Maruška a budeme grilovat něco. Dáme si oběd na grilu, takže máme na hamburgery maso. Dál tady máme ještě takhle na hamburgery další mletý. Holčičkám dáme kuřecí řízky, naložíme je tady do té marinády kuře. Nevím, jaký to bude, ale snad dobrý. Zuzance jsem tady pro jistotu ještě koupila sushi, protože ona někdy prostě to kuřecí nechce. Koupila jsem k tomu holkám hranolky, koupila jsem jim kaprizonky na pití. Máme tady zeleninu, tak si k tomu dáme zeleninu, děláme si prostě takový piknik, že venku je dneska hezky. A těšíme se na Marušku, až přijede. Ahoj Maruška, ty máš nějaký vlasy zase napletený, že jo? Ulala, tak pojď holka moje.
Tak jsme tady dojeli na, tady je nějaká inline dráha, tak možná i na koloběžky, uvidíme, kam to povede. Se tady vyndáme koloběžky, Maruška teda pojede s tátou na koloběžce, Zuzanka pojede na svý. A já jsem zase spadla na koloběžky. No jo, tak to se stává. A já pojedu na tý teda normální, budu to nějak střídat. A potom holky tady půjdou na hřiště, no. Maruško, co děláte? Paňáka říká, že... Tak ukáž, jak ho umíte skákat. Ty děti jsou hodný a hrajou si. Ani jedno dítě nezloví. To jsou hodný dětičky. Maruška, jak se ti líbila kolobrnda? Dobře. Takže budeš jít taky? Taky jo. Budeme jezdit všichni? No. Jo, tady. Tak holky si dávají tady odměnu. A my už se těšíme, až budeme mít otevřený tenhle akváč. Zuzi, to už se těšíme, až bude akváč otevřený. Vy jsme tam dlouho nebyli. Maruško, byla se někdy tady na tom akváči? A je tam taky pěkné, je, viď? Maruš, já ti ukážu vchod do něčeho, do mravenčího města. Chceš? Tak, po sportu si dáme holky něco dobrýho. Neboli taky tak řečeno prasárnu. KFC. Holky, tady je nějaký ticho. Máte brčka, tak je tady ticho nějaký. Jaký to je? Je to dobrý? A tamhle vzadu, jestli vidíte, tak Lorinka se opaluje. To my vždycky poznáme, že přijde jaro, když se náš černý pes opaluje. Tak vidíte, jak ona si to užívá, ona to úplně miluje, to teplo. Vždycky se takhle lehne na záda, opaluje se a normálně si spálí to břicho a pak se jí voloupe. Takže takhle si to užívá Glorča, už je jí dobře, už jí zoubky nebolej, tak to je dobře. Tak a na závěr, to vám ukážeme Glorinku, Jimíčka. A na závěr vám ještě ukážeme, dneska jsme dostali mega balík, teda od Mega Slizou na Mega Bubliny. A tak vám uděláme video asi s Nelinkou, až k nám přijede. A tady říkala nám paní z Mega Slizouna, že tahle pistole, že to je nějaká úplná novinka. Že se dají dělat barevné bubliny, že to je vlastně jsou jediný, který umějí takhle barevné bubliny. A že jsme tohle dostali, tuhle pistoli úplně jako první, takže my děkujeme, určitě to zkusíme, těšíme se na to. A máme tady na ty bubliny spoustu dalších věcí. Takže vám tu ukážeme, krásný dopis jsme dostali. Takže to vám určitě ukážeme v dalším videu. Těšíme se na Nelinku. Tady máme takový obrovský kanistr na ty bubliny. Takže teď, až bude hezký počasí, tak vám natočíme video, tak se můžete těšit. No a zatím se mějte hezky teda. My jsme si užili koloběžku, užili jsme si grilování. A dneska je taky krásný den. Takže vás zdravíme a zase někdy příště. Ahoj u Family Vlogu.